Poslední adventní víkend v Karlových Varech zahajuje průvod světlonošů. Karlovarští světlonoši doprovázeni andělským kočárem jsou unikátem lázeňského města. Účelem akce je navození vánoční atmosféry v Karlových Varech. Tak průvod světlonošů vznikl před 4 lety jako akce k andělským Vánocům v Karlových Varech a natolik se nám zalíbil, že se z něj stala pomalu i tradiční slavnost, ale to zajdeme již po 4. A máme ho rádi, protože andělé ukazují lidem lásku, světlo a přibližují jim ten vánoční čas. A jak jste dneska mohli vidět, tak i hodně lidí na něj přišlo, líbilo se všem a myslím, že ten vánoční čas nám opravdu ukázal, jak umí být krásný, i když je teplo. Andělé a jejich světlonoši, včetně andělského programu, jsou karlovarským vynálezem. Průvod andělů opravdu vznikl jako nápad pro Karlovy Vary, aby získali mnohem víc světla a andělské lásky. Hrdinka se usmívá, Panna Marie Ježíška Koleba. Karlovarští andělé během programu na pódiu rozdávají rolničky jako symbol vánočního zvonění. Akci pak ukončuje svatoandělský ohňostroj.